tady na Spielbergu, mojí náplní práce je vlastně veškerá organizace a zařizování věcí, co se týká tady na vinařství. Ať už je to organizace našich farmářských trhů, organizace firemních večírků, různých narozeninových oslav a převážně v dnešní době se jedná o organizaci svadeb. Ať už se týká o její kompletní přípravu od začátku až po konec a hlavně na dohlížení, aby se všichni hosté tady cítili příjemně a měli veškeré pohodlí a celkový servis během celého dne. A hlavně se sem rádi vraceli. Je důležité ohlídat, aby nevěsta šla ve správnou dobu na správnou hudbu a hlavně nezapomněla svadební kytici, protože už se nám asi dvakrát stalo, že ten samotný okamžik a to dojetí s tatínkem vyústilo v to, že nevěsta odcházela bez svadební kytice, takže jsem za ní utíkala se svadební kytkou.